Představíte nám váš vítězný projekt, za který jste dnes získali cenu? Tak vítězný projekt je rezervační systém na letenky od společnosti Travel Service, který provozuje vlastně marketingovou značku Smartwings, kterou asi všichni znáte. Travel Service je dneska největší letecká česká společnost, už je větší jak české aerolinie. A vlastně ten projekt nahrazoval jejich původní řešením, který je z dílny Aaron Group. Čím je toto řešení jiné, nové, lepší? Čím je nové, lepší, no? Teď jak jednoduše na to odpovědět. Asi je jiné v tom, že ty lidi prostě mají šanci si ty letenky koupit. To znamená, chtějí koupit a koupí si je. To znamená, v tom je ten rozdíl asi toho řešení oproti tomu předchozímu, protože dneska je velmi těžký říct, proč si to koupím tady a proč si to nekoupím tady. Je to o cenu samozřejmě. Asi tomu přispělo i spolupráce mezi těmi dvěma leteckými společnosti, českými aerolinemi a Travel Servicem. A pochopitelně technologie naše funguje, takže jsme rádi. Ještě poslední otázka, jaká byla právě vaše spolupráce s Travel Servicem, se Smartwings? Byl to dobrý klient? Je to dobrý klient, samozřejmě ten jejich model je stále jako nízkonákladová společnost, ještě přeženou, oni většinu samozřejmě letů dělají takzvaný chartery, to znamená přeprava nepravidelná, a vlastně ten projekt je velice flexibilní při jako velice rychlých obrátkách a ten tým není nějak veliký, takže z tohle hlediska je to prostě zajímavá spolupráce. No.